Si tady budeme představovat a křtít zároveň úplně nový projekt. Jsou to autorské pohádky známé a půvabné české herečky, zpěvačky a po dnešku vlastně také autorky a vypravěčky Ivety Blanarovičové. Dámy a pánové, Iveta Blanarovičová! Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem teda úplně hned na začátek vám všem musím říct, že jste mě překvapili a že moc děkuju za to, že jste se dostavili, že jste přišli. A dřív, než začnu představovat mé hosty, motry, CDčka, tak jsem vám takhle chtěla poděkovat. Takže ještě jednou potlesk pro vás. Děkuji. A ještě než budeme ty hosty představovat, tak já se vás trošičku vyspovídám. Pro mě, když se řekne spojení Iveta Blanarovičová a pohádky, tak do té rovnice, za to rovnívko si musím dát čertík. Prostě je to tam, je to čertík, je to princezna Zemlejna. Možná s ten nejznámějším čertíkem napadá mě ještě jeden, a ten shodou okolností tady dnes mohli být a nebude, Ondra Vetchý, že jo, z Čerty nejsou žerty. Proč zrovna to čertovské téma? Proč čertovské téma? Protože ten pohádkový svět, vlastně jako český pohádkový svět, není o zlu. A je to spíš o takovým jako... spíš o tom, že oni nevytvářejí to zlo pro lidi, ale lidi si ho vytvářejí sami sobě. Tak proto mě to bavilo, protože jsem taky jako vyhověla přání dětí, které chtěli pokračování, neustále pokračování vlastně toho příběhu malého čerta, ale ono to není tak úplně jako čertík, tak jak ho děti znají z filmu. Jsou to pohádky z lesa, pohádky z peklíčka, protože jste byli zvědaví, jak to v tom pekle vypadá, tak jsem to snažila přenést na to CDčko do pohádek a myslím si, že to je dobrý a že se vám to bude líbit. Důkazem toho, že pohádky nejsou jenom pro děti, ale také pro dospěláky, nejsem jenom já, který určité pohádky prostě hltám a je mi jedno, jestli je uvidím dvakrát do roka na televizní obrazovce, ale máme také kmotry, kteří z těch pohádek vycházejí, protože je mají také rádi. Já už jsem tady vlastně jedno jméno zmínil, bohužel, jak jsem se před chvíličkou dověděl, Ondra Vetchý, další ze známých domácích čertů, nemůže dorazit, ale já vím, že vy máte v záloze další hosty, kteří dnes s námi přišli oslavit tuhle slavnostní chvíli a pokřtít CDčko. Kdo jimi je, nebo kteří to jsou? Tak začnu úplně vlastně od nejbližšího spolupracovníka a tím je Miloš Krkoška, prosím. Miloš Krkoška, který potlesk, je hudebním skladatelem. Kdyby náhodou jste nevěděli, tak, protože titulky se bohužel v kinech nečtou, tak je to pan hudební skladatel, který složil přesně Vím jedno návrší, vím já pěkný lejn, dobře to v tomhle lejně znám. Tak to je pan autor. No a my jsme spolu dělali xtero muzik a xtero písniček a vlastně vzniklo v jeho studiu, ve studiu Miloše Krkošky, vzniklo i toto CDčko pohádek. Miloši, tak co bys přál CDčku, řekni. Tak já první řadě, aby se to líbilo těm dětem, pro který je to určený, aby jim měli radost třeba pro stromečkem a aby roznášela prostě jenom dobré pocity. A já jsem se vlastně tady, jsem dostala otázku, jestli jsme to testovali na dětech, tak ty jsi to otestoval vlastně hned na své dceři, ne? Tak já mám dceru 14 let, to je trošičku taková... Nevadí. Prostě dáma, bych řekl. Ale ona je správný kritik, protože dělá muziku. To je úplně nejhorší kritik, jakého si dovedete představit. Tam totiž všechno řekne na to, hezký česky, tak jak to má být. Protože žádný sladký řetičky u nás prostě neplatí. A myslím si, že tohle jsou první kritiku, to dnes je docela úspěšný. Děkuju. Dalším hostem, kterého bych se dovolila přivítat, je obránce prvoligového manšaftu v Praze, Slavia Praha. Martine, především se ti chci zeptat, co ty a dětičky? Tak já mám moc rád dětičky a slyšel jsem tady, že bylo
vlastně o chatovi, který nemohl dorazit, tam vedchý. Ale já mám taky krásný vztah k tomu, protože většinou s mojím obličejem taky dělám chata. Tak za chvilku mě to čeká a mám krásného malého chlapečka taky doma. Doufám, že ty pohádky si mi taky moc budou líbit a budeme mi při ní posínat. Tak dalším hostem, kterého bych si dovolila přivítat na tomto pódiu, je Kamil Čontofalský. Je to Slovák, ale žijící v Praze, ale strašně dlouho žil v Sankt Petersburgu, protože tam hrál. Dokonce v roce asi 2008, nebo já jsem si to nezapamatovala, 2007, vyhrál pohár UEFA. No a pak byl ještě v Řecku nebo na Kypru a já nevím kde všude, ale teď je tady a je to jeden z našich nejlepších golmanů. Kamil Čontofalský. Kamil, ahoj. Prosím, bych se chtěla zpýtat, protože čím jsi poprijal teda tomu CDčku našemu? Tak v prvom radě jsem rád, že to půjdu okokrát na těch malých dětí a já věřím, že to CDčko, které si nalovila, ty rozprávky, se budu predávat, protože ty rozprávky vieš krásne rozprávať. Popřál by som hlavně všetkým deťom, aby ty rozprávky hlavně počúvali alebo úplně sledovali v televizi. Já sám osobně mám rád, vím, že rozprávky. Další host a musím říct, že dneska přiletěl z Turecka, kde působí ve fotbalovém klubu Galatasaray. Je Tomino Ujfaloši, Tomáš Ujfaloši. Ahoj. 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 No, Tomino, mluvit o tobě, nebo říkat o tobě, kde jsi všude byl, co jsi všechno, kde jsi všude hrál, ale já řeknu jednu věc. Každý se mě ptá, proč já a Tomáš Ujfaloši. Tak já to teď řeknu vlastně před všema o tajemství. S Tominem Ujfalošem vlastně jsme tehdy v Madridu, kde jsem točila dokument, se potkali a vlastně jsme si povídali o sportu, povídali jsme si o fotbale a najednou tam ten mě zkrzla myšlenka rozšířit La Sofia o sportovně nadané děti a pak jeho jméno, samozřejmě mě to zaštítilo celý to dění a samozřejmě jméno jako Kamila Čontofalského a Martina Latky. Tak to bylo strašně fajn, ale Tomáš byl takový jako pachatel toho rozšíření. Jako pro dospěláky i pro děti. A potlesky na místě v tuto chvíli. Ať se prodává, jak se předečí daří. Zvětšíte si tento báječný moment. Všichni by měli trošku přilít.